Vedení města Bohumína v srpnu vyrazí do městských částí. Dalším ročníkem budou probíhat pravidelná setkání s občany. Vy, obyvatelé Nového Bohumína a části Záblatí, se starosty a jeho spolupracovníků můžete ptát právě dnes v podvečer. Sledujete Ptejte se, speciál setkání s občany. Mé pozvání do studia dnes přijali představitelé vrcholového vedení naší radnice v Bohumíně. Začnou panem starostou Petrem Výchou. Vítejte. Dobrý večer vám i divákům. Pozvání přijal také pan Lumír Macura, první místostarosta města. Dobrý den. Hezké odpoledne. A spolu s námi je také pan Igor Bruzel, místostarosta města. Vítejte. Dobrý den. Dnes máte, milí přátelé, jedinečnou šanci zeptat se na to, co vás v Bohumíně zajímá, případně zhodnotit to, co se právě teď děje, anebo poukázat na případná zlepšení, která by mohla v Bohumíně se také uskutečnit. Využijte telefonní linku 553 810 105 a nebo pište SMSky na číslo 777 810 305. Režie vám bude kontakty ostatně v průběhu celého dnešního podvečera, či chcete-li pozdního odpoledne, připomínat na televizní obrazovce. V nejbližších dnech a týdnech je a bude klíčovou otázkou dění v Bohumíně doprava. Mnohé změní dálniční přivaděč k mostu ve Skřečoni. Pane místostarosto Macuro, než si popíšeme ty chystané změny, ke kterým dojde, prosím, zkusme zhodnotit aktuální stav z pohledu osobní a hlavně nákladní dopravy. Dobré odpoledne ještě jednou. Myslím si, že otevření skřečonského přivaděče je takovým významným mezníkem v dějinách Bohumína, protože je to pro nás daleko důležitější stavba než pokračování dálnice do Polska. A myslím si, že dojde zejména k tomu, že tranzitní doprava se ve velké míře vymítí mimo centrum města, což je taková základní věc, která pomůže, si myslím, nám všem. A která místa teď trpí nákladní dopravou, a když to vezmu, tak nejen v centru města Bohumína? Dnes trpí nejvíce Nová Ves, ta trpí strašně dlouho. Novovesáci si vytrpěli jakoby spoustu let, čili to je takové klíčové místo, kterému se významně odlehčí, což je velice dobře. Momentálně taky trpí ulice kousek Slezské, Osvoboditelů, pak Jateční a Drátovenská směrem na Bekart před Drátovenský most. Tato ulice není zatěžována tak dlouho, protože v podstatě tudy se posílá nákladní doprava od okamžiku, kdy se zprovoznila ta souběžná komunikace podél dálnice, což umožnilo přesunout nákladní dopravu z ulice ČS Armády. Ale samozřejmě předtím si mnoho let vytrpěli občané na ulici ČS Armády. Pane starosto, poslední zprávy, pokud vím, tak hovoří o tom, že dálniční přivaděč k mostu ve Skřečoně se otevře v pondělí 9. července. To jsou zatím poslední aktuální data. Proč je pro město ten přivaděč tak klíčový? Jaká bude vlastně jeho funkce po otevření? Pro nákladní osobní dopravu, případně spojení autobusy a tak dále? No, vzhledem k tomu, že nám stále ještě chybí dokončení takzvané myší díry na Drátovenské ulici, to je cesta kraje a kraj na ní momentálně nemá finanční prostředky, tak kamiony, které tam tudy nemůžou jezdit, tak jezdí přes střed města. A od té doby, co se zprovozní přivaděč a chystáme dopravní značení tak, aby to bylo skutečně hned návazně, tak veškerá doprava od Ostravy, od dálnice už nebude jezdit přes tu Slezskou ulici a nadále přes Osvoboditelů a Jateční. A všechno, byť je to delší trasa, povede až k tomuto přivaděči. Dostane se to na ulici Lidickou, tam také nikdo nebydlí, a pak přímo k železárnám a drátovnám. Takové slabé místo ještě potom bude, že se budou kamiony vracet do Drátoven a Bekartu přes kruhový objezd u Bíly, ale to také není přímo obydlená část. A budeme pak čekat na poslední krok, který bude pro vyřešení dopravy v Bohumíně zbývat, a to je ta myší díra. Pak už nebudou muset kamiony od Ostravy vést takovýmto obchvatem, ale budou přímo přes ten opravený nadjezd jezdit do Bekartu a Drátoven. Člověk by rád řekl, že v této chvíli se zdá, že to utrpení tady s tou dálnicí, bylo to mnohaleté utrpení, skončilo, ale zrovna dneska to říkat, když probíhají ty závěrečné opravy komunikací, které jsou jakoby kompenzací za zničené cesty v průběhu dálnice, tak by to asi nebylo úplně fér vůči řidičům. No a k ním se ještě za malou chvíli dostaneme, ale teď zpátky k tomu, co nás čeká po 9. červenci. Objeví se místa v Bohumíně, která budou třeba trpět ještě víc, než trpěla doposud? Bude takové místo?
Je to ulice 1. máje ve Skřečonich, protože dnes jezdí kamiony od Karviné přes Novou Ves a teď všechno bude vedeno touto ulicí a pak na ten zmíněný přivaděč. My dlouhodobě usilujeme ve spolupráci s okolními městy Dolní Lutyni, Dětmarovicemi, Karvinou o dobudování ještě obchvatu Dolní Lutyně, Skřečoně a Dětmarovic až na Karvinou. To je ale samozřejmě velmi dlouhodobá záležitost a odborníci nás potěšili, říkali, že je docela možné, že s provozněním dálnice do Polska naopak doprava mezi Bohumínem a Karvinou poklesne. My jsme požádali ředitelství silnic a dálnic, aby až se ta dálnice s Polskem propojí, tak aby následně bylo provedeno sčítání a auda. Pokud by se to potvrdilo, tak si uleví i ta ulice 1. máje. Ale my stejně chceme ulici 1. máje, zejména pro cyklisty, zkvalitnit vybudování cyklostezky. Dostaneme se k ní. Po 9. červenci nastanou hlavně pro řidiče nákladních vozidel velké změny. Jde nějakým způsobem vůbec, pane místostarosto Macuro, ty řidiče těch nákladňáků na to připravit, případně spolupracuje nějak město, informuje, dejme tomu, velké podniky, kam míří podstatná část těch nákladňáků? Tak velké podniky se o této změně určitě bez problému dozví, ale poučit předem všechny řidiče je samozřejmě obtížné, protože i dneska již řidiči jezdí podle GPSek a v GPSkách již dávno všechny přivaděče fungují, takže mnohdy zabloudí právě díky sledování GPSky. Důležité samozřejmě bude, aby tito řidiči sledovali dopravní značení a k tomu by měla napomáhat aspoň počátí městská policie, která by řidiče samozřejmě navigovala a pomáhala jim tady v tomto. Když jsme u nákladních vozidel, tak takovým místem, které dostane asi hodně zabrat, bude Železárenský most. Zůstane tam to dopravní uspořádání hlavních a vedlejších silnic tak, jak je dnes? Předpokládá se, že to, co bylo předtím, v době, kdy nebyl Skřečoňský most, bylo provizorní a takové dopravní značení, jaké je teď, tak mělo trvat i do budoucna. Ale nevylučuju, že se to samozřejmě vyhodnotí po tom, co se spustí tato cesta a může dojít změně. My plánujeme ještě do budoucna řešit i právě tu křižovatku ulice Lidickou, která vlastně ve stoupání najíždí na Železárenský most a jedna z variant je i tam řešení kruhovým objezdem. To by ale znamenalo určitý násep na té straně druhé, která patří Českým dráhám. Ale projekčně tu studii máme hotovou. Tady už padlo, že Nová Ves by se měla osvobodit od té nákladní dopravy, která ji několik let decimovala. Pane místostarosto Macuro, jak budete chtít zabránit, nebo jaká opatření připravujete k tomu, aby tam ta nákladní auta zkrátka nejezdila? Tak všichni občané Bohumína vědí, že jsme v loňském roce na přání občanů pořídili radar, takže samozřejmě můžeme ten radar tam směřovat více do této oblasti a právě ty městské policisty taky tam více směřovat. Čili to je asi jediná obrana. Já si myslím, že ale ti řidiči si sami tu cestu najdou, protože určitě to bude plně pohodlnější projet 800 metrů po ulici 1. máje a pak se dostat pohodlně na přivadě, na dálnici, že to bude samozřejmě lepší pro všechny strany. Ano. Bude tam samozřejmě změna dopravního značení. Chtěl jsem se právě přeptat, jestli bude nějaká značka. Takže 3,5 tuny. A bude nainstalována hned někdy počátkem toho července? Určitě. My jsme všechno děláme pro to. Samozřejmě to značení neprovádí město, provádí to v podstatě stát, že to jsou silnice a změny ředitelství silnic a dálnic. Je to na silnicích první třídy, ale chceme na to dohlédnout, aby skutečně od toho 9.7. to dopravní značení bylo v takovém stavu, aby ti řidiči opravdu věděli, kde mají jet. Pojďme si teď možná více rozklíčovat ulici 1. máje, o které jsme se už zmínili, která bude hodně tou dopravou zatížena. Na té trase je základní škola, je tam mateřská škola, je tam hodně frekventovaný nebo hodně frekventované místo přechodu pro chodce, nebo spíše lidi přicházejí přes cestu, je tam pošta, knihovna a tak dál. Uvažujete i tam o nějakých zvýrazněních značení, případně o celé vůbec změně charakteru té ulice, dejme tomu různé přechody, opatření a tak dál? Samozřejmě usilujeme od konce roku 2010, v podstatě připravujeme projekt cyklotras podél ulice 1. máje, ovšem ty cyklotrasy řeší mimo jiné i tři nasvícené přechody pro chodce s dělicími ostrůvky právě v těch frekventovaných místech u restaurace u Kecuně a u pošty, pak u obchodu pana Hanuska naproti směrem ke škole a pak ještě kousíček blíž, kde je dneska školící středisko Čematu.
Usilujeme od konce roku 2010 a je třeba říct, že to jednání zejména s vlastníky komunikací nebylo lehké, protože náš původní záměr provést to jednoduché nějaké značení, jenom oddělení pásů pro cyklisty na stávající vozovce nějakým vodorovným značením, po kterém lidé nejvíce volají, protože je samozřejmě nejpohodlnější pro cyklisty, tak to všichni od správce komunikace ŘSD, od krajského úřadu, od Policie České republiky, všichni toto řešení odmítli jako dopravně nevhodné a nebezpečné. A proto se musela začít projektovat cyklotrasa oddělená od tělesa komunikace, čili mimo ten vlastní intravilán komunikace. Bude vedena po obou stranách silnice? Ano, bude vedena po obou stranách jako jednosměrná, čili po pravé straně směrem na Bohumín jako jednosměrná a naopak zase, čili po obou stranách komunikace. A bude mít opět stejný charakter jako ta cyklostezka, která vede po ulici Štefáněkova a Šunichelská a která není mezi cyklisty zrovna oblíbená, abychom si nalili čistého vína. Určitě narážíte na takový ten velbloudí charakter cyklotrasy. Tomu se úplně vyhnout nelze, zejména v místech, kde jsou sjezdy třeba z garáží na komunikaci, tak samozřejmě nelze držet tu cyklostezku v nějaké rovině a pak skočit v 10 cm dolů. Ale tam, kde jsou výjezdy bočních silnic na tu hlavní komunikaci 1. máje, tak tam řešení nějaké existuje a toto je takhle naprojektováno. A sice to řešení bude takové, že před těmi výjezdy z těch bočních silnic bude takový jakoby retarder nebo zvýšený pás, po kterém ten cyklista přejede jakoby rovně. A naopak ten motorista, který bude vyjíždět se boční ulice, tak bude muset zpomalit, protože to bude působit jako ten retarder v podstatě. Takže v těchto místech to bude možná trošičku pohodlnější, než je to na ulici Štefáníkově, ale tam je to právě dáno tím, že je tam strašná spousta rodin domků kolem té silnice a je tam hodně těch výjezdů právě přímo na komunikaci. Pane starosto, já jsem zaznamenal i ten takový názor v ulicích města, že o tom, že se ulice 1. máje zatíží nákladní dopravou, se ví dlouho dopředu a cyklostezka se začne stavět až v letošním roce. Nešlo to udělat dřív? Právě proto jsme my chtěli to nejjednodušší a pod cyklisty očekávané řešení, to znamená oddělení těch pruhů, ale bohužel, jak tady vysvětoval pan Žer Macura, toto se nepodařilo prosadit. My to máme připraveno teď v tuto chvíli, obdrželi jsme na to od krajského úřadu dokonce dotaci, takže čekali jsme i na dotační titul a byli jsme úspěšní. Žádali jsme kraj ještě o nějaký další příspěvek, protože my jsme to zvýšení dopravy nezpůsobili a v podstatě budeme zahajovat teď tu stavbu. Přiznávám, další komplikaci je, došlo k změně zákona o zadávání veřejných zakázek, který velmi zkomplikoval ten proces, který bude teď trvat o něco déle. Paradoxně nemůže být tou výstavbou dočasně ta situace v ulici 1. máje ještě horší po tom letě? V době výstavby té komunikace to bude samozřejmě velmi komplikované. Samotná komise pro městskou část z Křečovic například říkali, že cyklostezka je úplně zbytečná, že vede podél té hlavní komunikace souběžná cesta až k restauraci za Hanuskem a že důležitější jsou ty přechody. V době stavby těch přechodů bude dopravní omezení na celém tom úseku ulice 1. máje. Vždycky je něco za něco. Chcete něco vybudovat, tak v době výstavby je to komplikované. Tak jako teď v Bohumíně trpíme velmi opravami těch komunikací a za týden budeme rádi, že máme nové povrchy. Pojďme k dotazům, které přišly ještě před začátkem dnešního pořadu. Ptejte se, konkrétně přišly e-mailovou a SMS formou. Začnu u cyklistů. což je hodně skloňované téma. Chtěla bych si stěžovat na neukázněnost bohumínských cyklistů. Město nechalo vybudovat několik cyklostezek, které mají odklonit cyklisty z cest. Tento projekt jsem přijala s nadšením. Je třeba cyklisty více zasvětit do pravidel užívání cyklostezek a vysvětlit jim, že jsou tady pro ně a pro jejich pohodlí a bezpečí. Stejně tak by bylo zapotřebí informovat řidiče o pravidlech, která platí pro ně. A tím narážím na nešťastnou událost, která se před pár dny odehrála a předešlo by se tak všem možným problémům. Cyklisté totiž velmi často cyklostezky zcela ignorují a jezdí normálně po cestě, kde překážejí autům a zdržují tím provoz. Všimla jsem si také, že na cyklostezky najíždějí a sjíždějí z nich podle toho, jak se jim to zrovna hodí a to klidně přímo pod kola aut. Nejhorší situace je na křižovatce ulic Jana Palacha a Šunichelská u vchodu do parku, kde si doslova dělají, co chtějí. Přednost, nepřednost. Co s tím, pane místostarosto Bruzle?
Tak samozřejmě té informovanosti není nikdy dost. My jsme ve spolupráci s městskou policií a ostatně i televizním informačním kanálem připravovali různé propagační akce, kdy se vysílal i takový výkladový seriál o tom, jak jezdit na cyklostezkách. Probíhala, bylo to letos víceméně si městská policie rozdělila celý rok do několika tematických akcí, tak probíhala už i taková akce s cyklisty, kdy oni předávali takové smajlíky, nebo lepší nějaké odměny těm, kteří jezdili správně a naopak kárali ty, kteří na těch cyklostezkách nejezdili nebo nevyužívali je tak, jak by je měli využívat, ale samozřejmě víme, že té informovanosti nikdy není dost. Budeme na tom určitě dál pracovat, snažíme se už od dětí je vychovávat. Máme tady v plné permanenci dopravní hřiště, které je velmi hojně využíváno a také to patří k té osvětě. A samozřejmě víme, že nám tam často spíše občané těch starších generací dělají problémy, protože pro ně je to novost nebo novota, která za jejich let nebyla. Samozřejmě také ten provoz je daleko vyšší, než býval kdysi. A tam se někteří ti občané na ty cyklostezky nebo na cyklotrasy učí velmi obtížně. No nicméně víme, že tam ty rezervy jsou a i ve spolupráci s městskou policií to musíme řešit nadále. A informovanost, informovanost, informovanost. Budou smajlíky stačit, nebo kdy nedejde čas pro rozdávání třeba i nepopulárních pokut? Ona už nastala, i v době, kdy městská policie řešila tohle dohodami, tak přišly situace, kdy byly uděleny pokuty, a to zejména v případech, že někdo absolutně nechtěl nebo nehodlal respektovat to, co by měl na cyklostezce, na cyklotrase dělat, takže došlo i k pokutám a myslím si, že k tomu není daleko i v budoucnu, protože ty příklady praxe samozřejmě hovoří o tom, že to problém je. Další dotaz přišel opět z Nového Bohumína a zní, zkoušeli jste jet do práce na kole po ulici Koperníkova směrem na Skřečoňský most a dále po ulici Lidická. Pokud ano, poraďte, kudy má cyklista jet. Po levé straně mostu sice vede cyklostezka současně s chodníkem, po níž je možno vyjet až na most, ale dál. Jak se co nejbezpečněji dostat na pravou stranu, když zde není a jistě ani nebude žádný přejezd či přechod? Ze současného stavu nebo za současného stavu usuzuji, že se bude muset obejít po levé straně celý kruhový objezd, přejít cestu 1. máje, cestu s vjezdem k benzínové stanici a po třetí se bude přecházet přes cestu po přechodu na ulici Lidická. Myslím, že toto opravdu nejsou vhodné a hlavně bezpečné podmínky pro cyklisty. Pane místostarosto Macuro. Nevím, jestli jsem to úplně pochopil dobře ten dotaz, ale když se sjede ze Skřečoňského mostu dolů, směrem do Skřečoně. Do Skřečoně, tak samozřejmě ten přechod je zároveň přechodem pro cyklisty. Že člověk se dostane na druhou stranu, pokud se pokračovat směrem na Lidickou ulici, tak skutečně musí vyjet do kruhového objezdu a pokračovat po kruhovém objezdu. Další cyklostezka samozřejmě nevede. Nebude, ale taky nebude, protože teď jsem tam zrovna jel před chvíličkou, tam jsem se na to schválně zaměřil a tam je tak málo místa, že tam se opravdu nedá nikam cyklostezku dostat. Pokud já tady čtu mezi řádky, tak možná autorka měla na mysli, jestli se neplánuje nějaký přejezd či přechod ještě před tím kruhovým objezdem, tak jak je za ním dole ve Skřečoni na 1. máje, tak ještě někde u paty toho mostu předpokládám, asi tak to myslela, což se nechystá ani neplánuje se. To se určitě neplánuje, protože myslím, že většina cyklistů směřuje dolů a pokud opravdu někdo pokračuje na Lidickou ulici, tak musí to udělat tímto způsobem, jak jsem říkal. Ten dotaz ještě pokračuje. Na jedné straně se město snaží budovat cyklostezky, ale na druhé straně jim nedomyšlenými úkony komplikuje těm cyklistům a znepříjemňuje přemysťování do práce ekologickou cestou. Vy cyklostezka v Šunichlu, takzvané Šunichelské duny. Proč se pro boha stezka nesrovnala do úrovně cesty, konkrétně v Šunichelské ulici? Totéž dřevěná lávka přes Odru, vyrobená z mokrého dřeva, seschlá do takových tvarů, které bez překousnutí jazyka snad nelze projet na jízdním kole, pane starosto. Tak zkusme možná tu Šunichelskou, tam nebylo se dohodnout. To bych opakoval vysvětlení množství sjezdu, které tam je. A lávka přes Odru? Doporučuji každému cyklistovi zajít si do Zabelkova, jet po cyklostezce, která tam je ze Zamkové Dlažby a ocení kvalitu těch našich. Je to samozřejmě komplikace, jezdí se takovýmto způsobem, ale na druhé straně ten člověk oddělený od dopravy a je ve větším bezpečí. Každý si musí zvolit, co je pro něho důležitější. Lávka přes Odru skutečně byla vybudována po povodní v roce 1997, kdy byla stržena. My jsme tehdy se dohodli s Ostravou, každý platil polovinu té částky, tak byla naprojektovaná a skutečně, protože to je nad vodní hladinou, tak ta prkna se prohýbají. Byla od té doby mnohokrát měněna a my zvažujeme do budoucna jednu z variant, kompletní změnu materiálu
té lávky. Místo dřeva například kov nebo něco takového? Jsou různé varianty, určité rošty. Na druhé straně tam nikoho auto neporazí. Jezdí tam dost často. Objel jsem republiku, skutečně horší místo jsem skoro nenašel. Kdy prosím odvezete suť ze 4 zbouraných domů na ulici Petra Cingra? Nikdo tam už nic nebere, jen vznikají černé skládky za hromadami cihel. A chceme se dočkat už konečně pěkné ulice? Další dotaz. Pokud vím, tak minulý týden byl zahájen odvoz suti. Začalo se to tím zbořeništěm na ulici Jeremenkově a v těchto dnech by měl pokračovat odvoz ulice Petra Cingra. My jsme to nechali tak dlouho, jednak proto, aby si občané mohli nabrat cihly a o to méně my uložíme materiálu. A druhý důvod byl, Bohumínský městský servis vyřizoval místo uložení v závlatích. Chceme spojit příjemné s užitečným, nedat tento materiál na skládku, kde bychom si zbytečně kapacitu skládky ničili, a bylo vymyšleno místo na bývalé skládce na ulici Budovatelské a tam se to potom zahrne a vznikne pěkně rekultivované místo. Vraťme se možná zpátky. To trvalo asi 3/4 roku, než se to vyřídilo. Vraťme se zpátky do centra města. Další dotaz. Proč se rozkopal celý Bohumín? Proč cesty, které se v loni asfaltovaly, tak se letos dělají znovu? Proč cesty v přilehlých ulicích v okrajových částech jsou v dezolátním stavu již 15 let? A proč se takto vyhazuje s veřejnými prostředky? Sportoviště se ruší, vymýšlejí se cyklostezky, ale miliony na asfaltování rok starých cest se tady najdou. Dotaz, který je nalezený na stránkách města, kde již je zpracována odpověď, ale zkusme oslovit diváky prostřednictvím televize. Proč tedy takto masivně a hlavně co se týče dopravních uzavírek, které momentálně v centru města jsou, pane starosto? Tak já jsem odpovídal i na tu otázku, která je na webu. Myslím si, že je velmi zaujatá, protože říkat, že všechny ostatní cesty jsou v dezolátním stavu, je samozřejmě holý nesmysl. My jsme usilovali o to a ve finančních nákladech stavby dálnice a přivaděče byla určitá rezerva na opravu komunikací, které byly poškozeny v souvislosti s těmito obrovskými a dlouhotrvajícími stavbami. Takže my jsme samozřejmě usilovali o to, aby co nejvíc těch cest bylo opraveno. Jsou to jak cesty, které patří státu, ulice první třídy, to je zrovna ta, která vede centrem města. Jsou to i silnice, které patří kraji a jsou to i naše komunikace. A jsme tedy rádi, že se v takovém masivním množství ty komunikace opraví a budou mít dobré povrchy. Musím říct, že i nás zaskočilo, jakým způsobem to teď momentálně kraj a zhotovitel organizuje. Zaskočilo nás to, že je to v těchto dnech od ulice Štefánikově až po most v podstatě kompletní bariéra průchodu městem. Na druhé straně oni nás upozorňují, že prostě jiným způsobem to technicky udělat nejde. Museli na některých místech jít i do podloží, vznikly hluboké díry a nevzal se nikdo na triko, že by tam prostě doprava byla puštěna. V těchto dnech Palachova je hotová, zítra by se měla dělat Štefánikova ulice a postupně v následujících dnech by to dnešní rozkopání mělo být ukončeno. Ale až do září ještě bude firma dělat některé další komunikace, které jsou také náhradou za zničené povrchy. Stačí takováto odpověď? Já bych řekl skoro vyčerpávající, ale já se přesto doptám. Mě ještě jednu věc jsem zapomněl říct. Myslím si, že žádná z těch komunikací nebyla nově asfaltována a teď je rozkopána. Co i nás zaskočilo, to je takzvaná rozbinda. To je ten zdrsněný červený povrch, který my jsme před rokem položili na některých místech. A kraj dokonce, stát je u gymnázia, položil v loňském roce na podzim. A protože jim se to nepodařilo a na jaře tam byly díry, tak ještě letos na jaře opravil ten povrch a teď je znovu seškrabnutý. To musím říct, že zaskočilo i nás. Nicméně v každém případě je příslib, že ten povrch v té kvalitě, jak jsme to měli u těch přechodů, bude obnoven. V rámci různých kontrolních dnů a dojednávání nešlo dohodnout, že třeba ta rozbinda, kterou jste zmínil, že by prostě ty stroje ten úsek obešly? Musela se vyfrezovat za každou cenu? Kdyby ten úsek obešli, tak pod tou rozbindou je ten materiál takový, jaký byl a rychleji by to samozřejmě odešlo. Takže bude-li nahrazen opravdu ten povrch té rozbindy, tak my jsme samozřejmě rádi, že i pod ním bude kvalitní povrch, který vydrží mnoho let. My jsme na to měli 5letou záruku a ta bude obnovena. Vím, že jsem zaregistroval i dotaz, jestli zrovna ulice ČSA Edvarda Beneše, Štefánikova a Jana Palacha byly zrovna
těmi nákladními auty tak zdemolovaný, aby musely být opraveny v celém rozsahu? To jsou zrovna komunikace, které patří kraji a státu a oni si vybrali, které chtějí, aby byly opraveny. Takže město Bohumín do toho nemohlo vstupovat nějakým způsobem? My jsme vstupovali těmi komunikacemi, které jsou naše a které chceme, aby byly opraveny. Například ulice Jateční, ulice Mírova, ulice Koperníkova. Muselo to být také stavby, které byly poškozeny právě v souvislosti s těmito stavbami přivaděče a dálnice. A připomínám, že hned po otevření mostu byla hned opravena ulice Lidická. Bude i ta druhá část těch oprav, které probíhají v těchto dnech, pokračovat stejným způsobem, kdy budou uzavřeny zákazovými značkami všechny i ty boční ulice, tak jak je tomu teď v té první fázi? Tak, bude, koho můžu oslovit? My máme harmonogram, který nám dali, ale víte, my jsme už před týdnem 14 dny zveřejnili harmonogram, který nám kraj dal, a abychom lidi informovali, ono to nakonec skončilo úplně jinak. Takže teď bychom nechtěli mást občany po druhé. Aktuální informace má tady pan inženýr Macura, jak by to mělo vypadat? Samozřejmě dopravní značení umístních komunikací stanovuje náš odbor dopravy, takže máme větší páky, jak si to trošičku lépe ošetřit, protože u této akce to stanovuje krajský úřad a my můžeme pouze malinko radit, ale to je tak všechno. A ty komunikace, které tady zmiňoval pan starosta, ještě tam patří okružní, drátovenská, nevím, jestli byla zmíněna studentská, to samozřejmě komunikace poměrně menší a když se nebudou se určitě dělat najednou, takže si myslím, že tam by taková velká uzavírák byla teďkom, že určitě už nenastane. Tak řidiči si možná v tuhle tu chvíli řekli zaplať pánbu, protože město bylo docela ochromeno. A je pravda, že mnozí řidiči z toho vyklouzli nebo z toho vybrusli jednoduchým způsobem. Ty značky prostě nerespektovali. Taková byla situace v uplynulých dnech. Pojďme k dalšímu dotazu. Měl bych dotaz, zdali se bude upravovat nádražní ulice, myslím tím chodníky a veřejné osvětlení směrem k nákupnímu středisku Kaufland. Koho se mohu zeptat? Nikdo se dobrovolně nehlásí, pane starosto. Bude se letos opravovat kompletně tržnice. S tím souvisí i oprava chodníků, osvětlení, oprava těch stánků. Pokud ale má tazatel na mysli za tržnicí směrem ke Kauflandu, tak tam se s opravou nepočítá. Nepočítá. Je v plánu a v jakém časovém úseku úprava problémové myší díry před myší dírou doleva vede cesta k bývalé vypařovací stanici, je bez názvu a ponese tudíž někdy vůbec nějaké pojmenování. Zkusme to rozdělit. V jaké fázi je takzvaná myší díra, pane místostarosto Macuro? Myší díra samozřejmě na silnici krajské, čili nepodlehá to, není to městská investice. Kraj má seznam komunikací, které by chtěl v budoucnu upravovat v takzvané bílé knize. Tato komunikace je, tuším, nevím přesně na kterém, ale hodně, hodně hluboko v tom pořadí a náklady na rekonstrukci toho podjezdu jsou odhadovány zhruba na 70 milionů korun, či poměrně velká investice. Kraj samozřejmě si je vědom tady této dopravní závady, zejména výškové, takže podle mne se bude snažit získat nějaké prostředky v dalším programovacím období, pokud budou dotace z Evropské unie určeny na infrastrukturu, či v období 2014-2020 bude kraj usilovat o získání dotačních prostředků na opravu této komunikace. Pojďme k tomu pojmenování. To je taková společensky kulturní, dejme tomu, záležitost. Tak pane místostarosto Bruzle, co myslíte? Mohla by ta ulice mít nějaké pojmenování? Tak my jsme teď stáli před rozhodnutím, zda vyjít vstříc státu a měnit názvy některých ulic. Nakonec jsme k tomu přikročili a tuším, že ve čtyřech, pěti případech jsme měnili některé ulice názvy. Nicméně tady o té ulici zatím nehovořilo, ani se o tom neplánovalo, takže nevím o tom, že by se něco podobného chystalo v nejbližší době. A což se ale nevylučuje? Nikdo z nás ji nikdy neřekne jinak než ulice k Vypařovačce. Takže možná dostane oficiální název. Už jsem si to poznačil, pane redaktore. Ten dotaz ještě pokračuje. Při výjezdu z této cesty je umístěno zrcadlo, které je dosti malé. Není vidět příjezdy vozidel od Ostravy. Je to dosti nebezpečné, což je závažný poznatek. Pánové. Dáme ten podnět našim dopravákům. Podívají se na to v následujících dnech. Děkuji.
Diváci, sledujete pořad Ptejte se, setkání s občany. Můžete nám volat do studia 553 810 105 anebo posílejte SMSky a ptejte se starosty Bohumína a jeho spolupracovníků na to, co vás v Bohumíně zajímá. SMSky 37 810 305. Pojďme k dalšímu tématu, které je v Novém Bohumíně pokaždé velmi žhavé, a to je bydlení. Pane místostarosto Bruzle, tudíž teď bude prostor možná pro vás. Zdá se mi to, anebo skutečně je v porovnání s minulými lety, řekl bych možná přebytek, nadbytek volných bytů určených k licitaci, když vezmu poslední vydání Městských novin, celá strana popsaná pouze byty určenými zájemcům k licitaci. Toho bydlení je dost poměrně, vnímáme to i z té účasti na licitacích. Dneska jsme opravdu ve situaci, že pokud někdo v Bohumíně nemá dluhy, pracuje, případně studuje, ale má finanční zázemí na to, aby byl schopen platit bydlení a chce byt, tak je skutečně po návštěvě pár licitací schopen se poměrně kvalitnímu bydlení dostat. Je pravda, že těch licitací je hodně, dochází také k velké fluktuaci těch obyvatel v rámci i našeho bytového fondu, kdy my hodně finančních prostředků investujeme do toho, abychom uvolněné byty opravovali, a je vidět, že občané i za cenu toho, že třeba změní bydlení a nebývalo to v minulosti až tak často zvykem, tak se i poohlížejí po novém bydlení, protože ten standard tam bývá vyšší a vylepšují si i tak svoji bytovou situaci. Takže i to je jeden z takových milníků, který v poslední době hodně vnímáme, a snažili jsme se právě zaměřit na to, aby ty uvolněné byty byly už opraveny opravdu tak, aby splňovaly ty přísnější normy. Ale souhlasím, že bytů k licitaci je poměrně hodně, což je, ale myslím si, že pro občany dobrá zpráva, protože kdo chce bydlet a je připraven platit, je připraven dodržovat podmínky, které máme stanoveny v našich nájemních smlouvách, tak se k tomu bydlení může poměrně rychle dostat. Jakou roli podle vás v tom, že je najednou tolik volných bytů k mání k licitaci, může sehrát faktor, dejme tomu, že se zdražují služby, zvýšilo se byť mírně i nájemné v městských bytech? Tak samozřejmě vnímáme i to, že se spousta lidí pořád poohlíží i po bydlení v rodinných domcích, možná ty lokality i kolem Bohumína jsou teď nebo zaznamenávají příliv občanů na rozdíl možná od nás, i když to vyhodnocení si právě v těchto týdnech děláme. Ale vnímáme také to, že v rámci těch bytů opravdu, nevnímal bych to ani tak, že by těch bytů bylo teď přehršel k dispozici, nebo volných, spíše i vnímáme to, že se nám tady hodně občanů a i těch, které tady chceme v Bohumíně, kteří pracují, kteří si plní své povinnosti, tak se nám tady hodně občanů z okolních měst snaží dostat, a vnímáme to, že u druhých kol licitací momentálně je velká účast, přicházejí opravdu lidé z jiných měst, kteří by chtěli Bohumíně bydlet, a naopak právě oni si řeší tu otázku vyšší ceny bydlení za metr čtvereční v okolních městech, ať už to je u samozřejmě nejenom městských bytů, ale zejména u těch soukromých vlastníků, tak chtějí tu situaci řešit tímto způsobem. Takže ku podivu se stává možná paradoxně situace, že ve druhém kole licitace, která je otevřená už i občanům mimo bohumínským, tak bývá větší nápor než u toho prvního kola, kde ty byty jsou nebo bývaly v minulosti kvalitnější. Mohou nějakým způsobem lidé, kteří nejsou z Bohumína, se vůbec, nebo existuje taková možnost ucházet o ten byt už v prvním kole? Existují nějaké výjimky? Existují výjimky, bytová komise se tím zabývá, a musím říct, že těch případů v poslední době přibývá u občanů, kteří by chtěli bydlet v Bohumíně, ale ve většině případů jsou to spíše občané, kteří už v Bohumíně bydleli a po nějaké době, po nějakých letech se do Bohumína chtějí znovu vrátit. Jaká je vlastně dnes vyvolávací cena za metr čtvereční? Ta vyvolávací cena za metr čtvereční je taková, jaká bude v těch následujících letech, čili 45-65, měla být ta cílová cena, ke které se chceme dostávat. A tím už narážíme i na dohody o nájemném, které v letošním roce byly masivně rozeslány nájemníkům městských bytů. Jaká je ta zpětná vazba v tuto chvíli? Dnes máme 19. června. Byla ohromná akce a myslím si, že se jí povedlo, nebo daří se jí zvládnout velmi slušně díky zainteresovanosti celého majetkového odboru. V tuhle chvíli nám zbývá necelých asi 500 dohod o výši nájemného podepsat s našimi nájemníky, ale v řadě případů už to jsou situace, kdy jsou to opravdu nájemníci, kteří mají nějaký dluh z minulosti, nebo nemají vyřešenou tu finanční situaci, nebo nemají vyřešenou vůbec třeba personální situaci.
situaci v tom bytě, takže v tuhle chvíli jsou to už ve většině případů spíše nájemníci, kteří si nemohou sáhnout na ty bonusy, které v těch následujících měsících mohou čerpat. Což znamená podepsání smlouvy do 30.6., to je odpuštění poloviny zářijového nájmu a nižší cena bydlení v příštím roce, a nebo do 30.9. a v tom případě to je nižší cena za metr čtvereční pro příští rok. Zaznamenali jste už třeba případy, kdy někdo vašim referentům řekl kategorické ne, já to prostě nepodepíšu. A jak budete postupovat? No, musím říct, že jsem o téhle situaci nevím, nezaznamenal jsem, naopak nezaznamenali jsme ani nějaké negativní reakce. Asi lidé dneska čtou nebo čtou noviny, zajímají se o média, vědí, jak ta situace vypadá v jiných městech, sledují internet, mají ty informace, že ty ceny v okolních městech jsou leckde dvojnásobně vyšší než Bohumíně, takže myslím si, že a také vidí, že veškeré vybrané finanční prostředky jdou zpátky do toho bytového fondu, mění se jim okna. Nezaznamenali jsme, že bychom řešili nějaké kategorické odmítnutí. Spíše teď řešíme situace, protože ti nájemníci, kteří ještě nepodepsali dohody, tak jsou už teď oslovováni domovníky, správci domu a už také naším majetkovým odborem napřímo, takže někde zapomněli, zastrčili tu dohodu a ještě se tam řeší tyhle ty situace. Když lidé podepisují nebo podepisovali nájemní smlouvy, tak se samozřejmě ptali, jestli jejich dům někdy v budoucnu se dočká nějakých zásadních oprav. Třeba teď Nerudová 973, to je jasný příklad toho, jak vypadá taková celková regenerace v praxi. Jsou vytipovány další domy v Bohumíně, pane starosto, věžové nebo i nevěžové, které projdou v příštích letech třeba takovým razantním obnovením? Kromě té obrovské akce výměna oken ve všech bytech, která úspěšně pokračuje a bude letos skončena, tak každým rokem připravujeme plán oprav pro ten následující rok. To znamená, v této chvíli je připraven nějaký plán na rok 2013 a každým rokem dále budeme pokračovat v tomto plánu, čili je i dlouhodobě nějaký zpracovaný, ale pak se aktualizuje. Ta otázka v této chvíli spíše zní, na co se do budoucna hromadí zaměřit podobným způsobem, jako jsme udělali teď ta okna. Protože nájemné se zvyšuje, byť jsme to rozložili do více let. Služby naopak se podařilo slevnit díky CZT. A tím to zvýšené nájemné samozřejmě budeme vkládat v plné výši zase do těch oprav. Takže kromě té běžné údržby, tak se chceme zaměřit na to, abychom v nějakém rozumném čase skutečně dokončili regeneraci všech věžových domů. Na to je možné ještě v některých případech získat nějaké zvýhodněné úvěry z programu Panel a tak dále, když teď je to horší. A pak třeba půjdeme na další napojování domu na centrální zásobování teplem, čímž snížíme náklady i těm lidem, kteří dneska napojení nejsou. Byť v našich bytech máme rozpočítávanou cenu tepla do všech bytů. Zaměřit se na bytová jádra, zaměřit se na zateplování, to jsou otázky, které před námi do budoucna stojí. No, někteří nájemníci samozřejmě říkají, že je to fajn, že opravujete domy, opravujete nebo máte v plánu opravit třeba i prostranství kolem těch domů, ale k čemu to je? Když mají sousedy, o které nestojí, a teď narážím na ulici například Nádražní, reportáž jsme o tom vysílali v našem zpravodajství, kdy lidé prostě nejsou schopni vyjít se svými sousedy a to bydlení v té lokalitě mají zkrátka za trest. Tak jak si potom počínat, nebo jak jste daleko konkrétně v této lokalitě? Tak musím předeslat, že v ulici nebo v lokalitě Nádražní tam máme spíše problém, že ty domy nejsou v našem majetku a když ty domy máme pod kontrolou, tak si také umíme své nájemce nevybírat, ale spíše si je obsazovat ty byty těmi nájemci, kteří si opravdu plní své služby, i když samozřejmě nezastírám, že soukromník nebo soukromý podnikatel, který má ve vlastnictví dům, tak se dokáže s tím, kdo neplatí nebo neplní normy, tak jak by měl, tak se s ním vypořádá podstatně rychleji než město. Nicméně v lokalitě Nádražní víme, že ty problémy jsou veliké, bohužel nám tam dělají problémy dva domy, které jsou v soukromých rukou. Asi není třeba zastírat, že jsou tam občané se sociokulturně znevýhodněného prostředí, kteří často ani nemají trvalé bydliště na území města a byli sem přistěhováni odjinud. My tu situaci neustále řešíme se sociálním odborem, s úřadem práce, samozřejmě s naším majetkovým odborem, když tentokrát nemůže až tolik zasahovat, a s naším stavebním odborem, který samozřejmě podniká kroky k tomu, aby ten majitel těch domů ty domy uvedl do stavu, který by byl
odpovídající a určitě by nedovolil provozování té činnosti, která tam momentálně probíhá, protože se bráníme jakémukoliv domu, aby z něho vznikla nějaká ubytovna nebo dům takového typu ubytovny, kde jsou pronajímány jednotlivé pokoje. Může město zakázat něco takového, aby vznikla ubytovna, kde jsou pronajímány pokoje? Je to velice složité a my momentálně i posíláme dotaz na Ministerstvo práce a sociálních věcí, které deklarovalo, že s novelou zákona o vyplácení dávek, kdy řada těch agent přešla na úřad práce, tak se tuhle tu situaci povedlo šmahem vyřešit. To vůbec není pravda. My tady máme konkrétní příklady z praxe a právě tyto příklady zasíláme na Ministerstvo práce a sociálních věcí a žádáme po nich vysvětlení, jak tyto konkrétní případy řešit, protože dávky v tuhle chvíli vyplácí úřad práce a do toho město jako takové zasahovat nemůže. Vůbec. Samozřejmě existuje nějaký státní systém vyplácení dávek, příspěvků na bydlení a dalších forem nějaké okamžité pomoci, kterou tito lidé čerpají a pořád máme pocit, že těch prostředků z těchto lidí tito soukromí podnikavci tahají daleko více, než by si to stát mohl dovolit. Nádražní ulice je jediným místem, kde něco podobného teď v tuto chvíli v Bohumíně registrujete, anebo jsou náznaky, že se něco takového, byť třeba v menší míře, děje někde jinde? Nemám pocit, že by se to dělo úplně někde jinde v menší míře, ale samozřejmě víme, že stejný vlastník koupil znovu dům na ulici Příční v Drátovnách. Ten také, kdysi byl, to byla restaurace, kde také byly ještě i nějaké byty, dnes to je také přestavováno, měla by se z toho podle poslední informace také stát jakási taková ubytovna. Děláme maximální kroky k tomu, aby náš stavební obor zamezil těm převodům nebo přechodům z bydlení nebo z bytů na typ ubytoven, ale je to velmi složité. Pane starosto, cítíte se bezradní v této otázce? Já bych chtěl učinit dvě poznámky. Ta první, ukazuje se, jak dobře jsme udělali, že jsme koupili od Českých dráh ty cihlové domy v Lounech. Chtěli jsme koupit tehdy i tyto domy, protože to jsou domy po Českých dráhách. A stát nám je neprodal a prodal je soukromníkům. A v té chvíli, kdy to má soukromník, tak skutečně, byť děláme tady ty kroky, které popisoval pan místostarosta, tak jsme bezradní. A druhá poznámka je, tenhle problém se vyřeší teprve tehdy, když si stát poradí se zneužíváním sociálních dávek, ale ne se zneužíváním sociálních dávek těmi lidmi, těmi chudáky, kteří tam za těchto podmínek žijí. Ty dávky jsou zneužívány těmi pseudomajiteli, pseudoubytoven, tahá potom ty prostředky vlastně ze státu. Jestliže v 10 000 chce nájemné za ty byty, které jsou v velmi špatném stavu, tak samozřejmě nikdo by mu je takové nájemné není obvyklý. Nikdo by mu je normálně nedal. Ale protože ví, že ti lidé je dostanou ze sociálních dávek, tak to pseudo podniká. A myslím si, že až toto stát vyřeší, tak tento způsob přestane fungovat. Tak doufejme, že se toho někdo ze zákonodárců chytí a udělá se tomu přítrž. Ostatně už je to delší dobu, není to otázka posledních měsíců, kdy něco takového tady u nás v České republice funguje. Pojďme ale zpátky do bohumínských problémů či do bohumínských otázek. Uvažuje se o výstavbě kruhového objezdu u základní školy Benešova? Pane místostarosto Macuro. V územním plánu je tam uvažováno s kruhovým objezdem a musím říct, že momentálně nebo v tomto období jsme si zadali takový úkol na našem týmu pro rozvoj města, protože ta křižovatka má uprostřed takový trojúhelník a dá se v podstatě vyřešit možná jednoduchým způsobem to zokruhování. Něco podobného, jako je takzvaný piškot ve Skřečoni. Takže náš odbor dopravy to zpracovává a je docela možné, že v nejbližších týdnech nebo měsících se dočkáme i zokruhování této křižovatky. Možná, říkám, neslibuji to samozřejmě, aniž by to vyžadovalo nějaké velké investiční náklady. Budou se opravovat, zasypávat či térovat díry na ulici Revoluční mezi závodem RES a Bonatrans? Komu vlastně komunikace patří, pane starosto? Myslím si, že Revoluční patří městu. My objíždíme všechny komunikace vždycky na jaře a určujeme z finančních prostředků vyčleněných v rozpočtu města, které komunikace se budou opravovat. Letos jsme na ulici Revoluční, pokud si vzpomínám, nebyli. To znamená, náš odbor dopravy nám to
odbor životního prostředí nám to nedal do toho seznamu. Můžeme se tam i podívat, jestli tam jsou nějaké lokální problémy po zimě, tak to opravíme. Pojďme se teď možná vypravit za park Petra Bezruče, protože to je oblast, kde lidé, kteří bydlí v centru města, samozřejmě nejen oni, ale také mnozí další, tak v této oblasti hledají únik za relaxací, také za odpočinkem. No a právě v této lokalitě se bude mnohé měnit. Začneme bazénem. V září se, pane místostarosto Macuro, akvacentrum odmlčí na poměrně dlouhou dobu, protože potřebuje opravu střechy, jak jsem se dočetl a jak jsme vysílali v televizi. Jak starý vlastně ten areál je? Si přesně vzpomínám, 9. rokem. Takže zase tak starý není. Není tak starý, 8. rok asi je v provozu. Bohužel střecha, která byla naprojektována, nebyla naprojektována dobře, je třeba říct. Byla naprojektována v době podle nejlepších asi znalostí, jaké tehdy projektanti měli. Tím, že samozřejmě ten rozdíl teplot uvnitř bazénu, kde jsou velká vlhkost a v zimě, kdy třeba je minus 20, tak samozřejmě to způsobuje velké srážení, velké komplikace. Takže říkají ti realizátoři, že parotěsně uzavřít tu střechu je velmi obtížné a proto možná jsou ty problémy, které dneska jsou. Všichni návštěvníci bazénu tam dneska, nebo zejména v zimě, viděli takové mapy na střeše, kde prostě dochází k tomu srážení. A abychom teda předešli nějakým problémům větším, protože kdyby začalo třeba něco většího, tak bychom museli bazén odstavit, tak proto jsme jako v předstihu začali projektovat opravu střechy a právě jsme vyprojektovali, vysoutěžili a na letošním podzimu v září-říjnu chystáme právě kompletní opravu té části střechy, která je nad bazénem. Ta druhá část, která je nad těma šatnama, tak ta zatím zůstane. Co to znamená, chystáme opravu střechy? Bude ta střecha úplně snesena, zůstanou třeba jenom nosníky, nebo se opraví po částech? Co si pod tím máme představit? Ano, bude opravdu úplně snesená a dojde ke změně v tom, že jakoby ta střecha se položí jakoby na ty nosníky, jakoby nahoru. Takže bude tam nová technologie, se říkám, podle nejnovějších znalostí těch projektantů. Mělo by to být provedeno takovým způsobem, aby skutečně se zabránilo tomu srážení a ty problémy se neopakovaly. Skutečně zarážející, že takto mladý areál má tak velké problémy, ale přesto už tomu tak je. Jaké jsou náklady na takovouto rekonstrukci? Ty náklady byly vysoutěženy v částce kolem 12 milionů korun, před 12 milionů korun. Je to částka vysoutěžená, je pravda, že v tom výběrovém řízení se přihlásily pouze dvě firmy, protože taková rekonstrukce střechy v takovém rozsahu a v takových složitých podmínkách není jednoduchá. Takže se přihlásily pouze firmy, které věříme, že jsou opravdu odborné a že teda ta oprava bude provedena natolik kvalitně, abychom tento problém za nějakých 8-10 let nemuseli znovu řešit. Vy sám jste připustil, že ta oprava se neobejde bez uzavření toho areálu, čili veřejnost se tam nedostane. Vznikne asi nějaká ztráta městské společnosti Bospor, která areála provozuje. Jaké budou dopady z tohoto hlediska? Ty dopady jsou odhadovány zhruba na nějakých 500 000 korun. My jsme zpracovávali plán společnosti Bospor na počátku roku ve dvou variantách, že jsme ještě v době nevěděli, jestli bude oprava střechy realizována nebo ne. To se rozhodlo až v průběhu roku. A protože společnost hospodařila velice dobře v minulých letech a vytvořila si nerozdělený zisk, který má jaksi na svých účtech, takže vlastně tento nerozdělený zisk nám vykryje v letošním roce tyto výpadky. Samozřejmě, co je větší problém, který cítíme, nechceme, aby lidé, když si odvyknou chodit na bazén, tak bychom byli rádi, aby se nám zase vrátili. Proto se snažíme, aby ta rekonstrukce proběhla v čím jak nejkratším čase. A v jakém termínu proběhne, jestli je znám? Ten termín si přesně tady nemám, ale určitě to bude září-říjen, čili je tam odhadovaná délka 6 až 8 týdnů. S tím, že chceme zachovat v provozu saunu i novou parní saunu, která je v provozu ledno letošního roku. A jako takovou další atrakci, kterou chceme dát návštěvníkům k dispozici, je samozřejmě nově otevřený Adventure Golf. I proto jsme v podstatě směřovali to otevření toho golfu na toto období, protože bychom neradi, aby návštěvník, který se třeba nedozví o tom, že je odstávka bazénu a dojde na bazén, aby třeba měl možnost třeba navštívit tuto atrakci a neodešel jako by nespokojen s Bohumína. Vy jste zmínil Adventure Golf. Dnes máme přesně 19 dnů od jeho otevření.
Jaká je zatím návštěvnost a jak jste s tím spokojeni? Přestože v poslední dny bylo poměrně vlhko, když to takhle řeknu, pršelo docela hodně, což je dneska paradoxní, že je dneska takové horko, ale těch dnů opravdu provozních, kdy se dalo hrát, nebylo tolik, tak včerejšímu nebo dnešnímu dni prošlo golfem asi 340 návštěvníků. Je to nějaký průměr 19 lidí denně, včetně těch deštivých dnů. Zatím si myslím, že to návštěva slušná, ale samozřejmě hodnotit návštěvnost do budoucna. Po 14 dnech uvidíme. Po 14 dnech samozřejmě není. Přesto všechno nebude adventure golf, když použiju to přirovnání, a teď neberte mě přímo do slova, takový chučí příbuzný toho akvacentra, přeci jen z kluzavky, tobogán, výřívka, tak to je takový tahák. Tak nebude to taková jenom okrajová záležitost? Tak samozřejmě, pokud se týká teďkom výluky, tak golf nemůže nahradit bazén, to je pochopitelné. Ale my v celém tom areálu Bosporu sázíme na takové ty synergické efekty, že člověk, který přijde například si zahrát badminton do Bospor arény, jak tomu teď snažíme říkat v létě, kdy tato hala slouží nejenom v zimě jako kluziště, ale v létě i letním sportům, tak samozřejmě, pokud tam někdo přijde, tak uvidí atrakci golfu. Hodně návštěvníků, kteří chodí na bazén, tak se dozví, že vedle bazénu je hala na letní sporty, je tam golf. Takže může se stát, že člověk, který přijde na jednu aktivitu, že příště přijde na tu druhou. Když jsem se díval na anketu na stránkách města, tak asi polovina lidí se zatím tváří tak trochu zdrženlivě k této nové aktivitě za parkem Petra Bezruče. Jsou i tací, kteří tvrdí a napsali třeba na internet do diskuze, že tohle k životu v Bohumíně nezbytně nepotřebujeme, když peníze chybí na jiné věci. Tak byl adventure golf, pane starosto, bezpodmínečně nutný pro areál Bosporu za parkem Petra Bezruče? Určitě ne. Nic v podstatě, co děláme v Bohumíně, není bezpodmínečně nutné. Ba dokonce, kdybychom neopravili jeden rok žádný chodník, tak nikdo by nezemřel. My se snažíme finanční prostředky z rozpočtu města rozdělovat spravedlivě do všech oblastí činnosti města. A zrovna ten areál za parkem, park Petra Bezruče, tenisové kurty, fotbalové hřiště, teď bude druhé fotbalové hřiště, zastřešený zimní stadion. Chystáme ještě stavbu víceúčelové haly do tohoto areálu, hobby park, tak to je areál, který musím říct, že nám z okolních měst závidí. Zvažovali jste třeba i jiné varianty, jak ten pozemek využít, kromě toho adventure golfu? Bylo ve hře i něco jiného, anebo se šlo jenom po tom golfu? Původně se plánovalo, že krytý bazén doplní ještě venkovní koupaliště. To bylo úplně prvotní varianta, kdy jsme ten bazén stavěli. Ale ukázalo se, že tím, že tam máme průplavový bazén ven a lidé mají možnost venku se opalovat a zaplavat si i vevnitř, tak se ukázalo, že toto by byla naopak zbytečná investice v řadu desítek milionů korun. Stavba adventure golfu za 4,9 milionů korun, která se městu vrátí v nájmu od Bosporu, určitě vhodným doplněním. To golf to tak divně zní snobsky, samozřejmě, ale myslím, že každý, když se tam půjde podívat, tak uvidí, že zase vznikl pěkný kousíček Bohumína. Viděl jsem děti, které tam přišly, tak byly celkem z toho nadšené. Myslím si, že se rodiny tam můžou najít cestu a že se jim to bude líbit. Tady už padla zmínka o víceúčelové sportovní hale. O té se, pane místostarosto Bruzle, v poslední době živě hovoří, jako by Fénix z popela vstal a znovu se vrátila na scénu. Z jakého důvodu? Když se říkalo, že město na takto nákladnou stavbu momentálně peníze nemá. Fénix z popela zřejmě skutečně vstává, ale vstává to trošku jiný Fénix, než ten, který tady předtím tak dlouho v tom popelu spokojeně polehával. Ne, my jsme museli přikročit, nebo lépe řečeno, chtěli jsme se zabývat tím, jak řešit tu plochu po bývalých zahrádkách, kde zahrádkáři budou ke konci roku mít ukončený nájem, a chceme tu plochu využívat zase pro sport, pro rekreaci. Zabývali jsme se možností podle strategického plánu Bosporu, možností umístění nějaké nafukovací haly, která by do nějaké míry alternovala zatím za současnou víceúčelovou halou, která byla vyprojektována, ale bohužel její náklady přes 80 milionů korun hovořily o tom, že prostě na tu halu momentálně nemáme. A když jsme
jsme vyrazili na objížďku nafukovacích hal po regionu, tak jsme se přes Ostravu, Orlovou, Havířov dostali až do Opavy, kde nás nasměrovali v podstatě tenisté z okolních měst a říkali nám, nafukovací haly jsou dneska přežité, jděte se podívat na jednoduchou sendvičovou železnou konstrukci, která je v Opavě, mají tam 3 kurty a tohle je budoucnost. My jsme se tedy jeli podívat, myslím si, že to byla velmi poučná cesta, jezdili jsme v takové delegaci asi 8 lidí, kteří tvořili nějaký takový tým sportovních hal. A musím říct, že nakonec v nás převládlo rozhodnutí zabývat se tím, zda opravdu nepřepracovat ten projekt, který tady máme k dispozici, protože jsme viděli sportoviště, které by najednou u nás mohlo využívat daleko více sportovců najednou a mohlo, možná by bylo i provozně ještě lépe, provozně výhodnější pro ty sportovní subjekty, než ta hala, která už byla naprojektována. Nech se zeptám na podobu té zamýšlené nové sportovní haly. Zeptám se pana místostarosty Macury, protože když jsme spolu natáčeli reportáž o záměru nafukovacích hal, tak jste o tom hovořil tak zapáleně. A teď se dozvídám, že z nafukovacích hal nebude nic, že se vyfoukli. Nevzali vám trochu dítě, kolegové? Vůbec ne. Samozřejmě v době, kdy jsme točili tu reportáž na těch zahrádkách, tak jsme skutečně byli v té fázi, kdy jsme objížděli ty nafukovací haly a například v Karviné u jedné základní školy jsou 3 nafukovací haly, které fungují velice dobře a samozřejmě tam ti provozovatelé si to pochvalují. Ale pak, když jsme samozřejmě zkoumali to prostředí, jdeme to okolí dále, tak jsme dospěli k názoru, že skutečně se musíme dívat do budoucna a držet se těch momentálních trendů. Takže si myslím, že ten areál po těch zahrádkářích dovedeme využít smysluplně. Jakým způsobem? Protože ti zahrádkáři tam musí to opustit, musí skončit, někteří si našli jiná místa, někteří už to úplně zabalí. A teď asi by to nebylo vůči nim možná fér nechat ten areál jen tak ladem. Čili co tam bude, nebo co se tam chystá? Určitě chceme tu plochu zachovat jakoby pro tu rekreaci nějakou volnočasovou, či v první fázi určitě ji splanírujeme, možná nějakým způsobem zatravníme, aby tam vznikla taková odpočinková plocha. A protože zatím nemáme, necháme si tu plochu jakoby výhledově jako si rezervu územní pro nějaký případný rozvoj, ale s tím, že bychom rádi, aby byla využita již teďkom, jako prostě klidné místo, kde bude třeba pěkná tráva, kde tam mohou být nějaký mobiliář typu fitka, prostě něco pro seniory, něco pro ostatní návštěvníky toho areálu. Neuvažovali jste třeba v té lokalitě využít alespoň část toho prostoru pro parkoviště, protože když se podívám, jak vypadá ta přilehlá ulice v době třeba fotbalových zápasů, no, nedej bože, že by došlo třeba k požáru v domě dětí, nevím, kudy by se hasiči asi k němu dostali. Tam ta ulice je opravdu, když se postaví auta, je poměrně úzká, když přijdou autobusy, jak by smet. Neuvažuje se něco v tomto směru v této lokalitě, pane starosto? Parkoviště, počítáme s tím, že s tou víceúčelovou halou vznikne samozřejmě další množství parkovacích míst a pak ještě by měla vzniknout parkovací místa podél té příjezdové komunikace za Riobarem. I tady jsme uvažovali, když jsme plánovali ty nafukovací haly, že by část za garážemi tam za těmi kurty byla na parkování. To samozřejmě do budoucna nevylučují, ale my narážíme v každé lokalitě na jeden velký problém. Když my zabetonujeme určitou plochu, nebo využijeme nějakou plochu, tak máme problém, co s tou vodou. SMVAK nás nese pustit do kanalizace a vodní tok Stružka, která je až u akvacentra, tak ti nás zase nechtějí pustit a chtějí, abychom vybudovali nějakou retenční nádrž. Takže to si musíme samozřejmě zpracovat. Vraťme se zpátky k té zamýšlené sportovní hale. Pokud vím, tak náklady se odhadují kolem 30 milionů korun zhruba. Co by za ty peníze vlastně mělo v místě bývalého kinologického cvičiště vzniknout? No teď jsme ve fázi, že projektant vytváří studii toho, co jsme si naplánovali a co jsme viděli v těch jiných městech a já si myslím, že pokud se to povede tak, jak jsme se o těch možnostech dozvěděli například v Opavě, tak možná tady vybudujeme sportoviště, jak to v České republice možná nemá obdoby a věřím tomu, že nebo myslím si, že se to může stát první sportovní hala, kde by byly v podstatě 3 sportovní povrchy a 3 možnosti sportovat nebo provádět 3 různé sporty najednou. Počítáme s tím, že by tam vzniklo jeden indoor povrch pro všechny sálové sporty, který by byl nejblíže i nějaké malé tribunce pro nějaký zhruba 100-150 diváků.
Vedle toho by vznikla umělá tráva poslední generace s takovým tím měkoučka s tím vysokým vlasem, která by sloužila zejména fotbalistům, ale třeba možná i v budoucnu atletům, případně nějakým školním aktivitám typu vybíjené a podobně. A také počítáme s tím, že by tam vešel jeden tenisový kurt s umělým povrchem, který by zase splňoval určitá kritéria pro to, aby na něm šel hrát tenis nejenom rekreačně, ale na nějaké odpovídající úrovni. Tři sportoviště v jednom, spousta šaten k tomu, byť se to zdá jako možná bláznivý nápad, ale skutečně ta konstrukce, kterou jsme viděli v Opavě, je velmi reálně, je na spoušti velmi reálně uvažovat o té částce kolem 30 milionů korun, která už je pro nás dosažitelná, na kterou vidíme. Ta částka z těch 80 původně na 30 je jenom v té konstrukci, anebo to bude i na úkor luxusu, vzhledu, pěkných obrázků nafocených potom té dostavené stavby, tak kde hledat tu úsporu těch 50 milionů? Tak samozřejmě ta hala, kterou máme naprojektovánu už několik let v šuplíku, je nádherná, je krásná, zcela zapadá do toho areálu. Ovšem ani na druhou stranu samozřejmě tohleto sportoviště je trošku jiného typu. Na rovinu si řekněme, že není tak krásné, jak bylo tohleto, ale my se postaráme o to, abychom tam žádnou šeredu za parkem nepostavili. Řešíme to i s projektantem, aby nám i tohleto sportoviště nějak zapadlo do toho rázu, který tam máme, a věřím tomu, že se nakonec dobereme k nějakému řešení, že ta hala nebude žádná ohyzdná kostka, ani žádná nějaká škaredá bouda, kterou bychom zohyzdili to, co tam tolik let budujeme, a nějakým způsobem to i při tom pohledu třeba z věže vypadá. Poslední otázka, jak daleko jsou přípravy, už to tady padlo, o zamýšleném druhém fotbalovém hřišti, tom regulérním trávníkovém? Ty přípravy nám komplikoval, tak jako ve všech případech, SMVAK, kdy jsme v podstatě teď celou dobu řešili, jakým způsobem to hřiště odvodnit. Teď jsme ve fázi, že je dokončována projektová dokumentace, a pevně věřím tomu, že na začátku července už budou vyřízena všechna povolení a dle záměrů nebo dle příslibů firm, které by na tom měly spolupracovat na zatravnění toho hřiště, bychom 30. září měli mít zase to, a já tomu pevně věřím, že to hřiště bude vypadat tak, jak má, a ne jako nějaké staveniště. Tak a já jsem se záměrně dostal na fotbalové hřiště, a to proto, že pokud si naši diváci pozorně všimli, tak máme dnes místostarosty a pana starostu oděny do trikolory. A protože nás ve čtvrtek, pokud se nepletu, pane Brůzle, opravte mě, čeká čtvrtfinále s Portugalskem v rámci Eura. Tak pánové, červená, modrá, bílá, jak typujete výsledek? Vyhrajeme 1-0. Já bych typl remízu a doufám, že v penaltovém rozstřelu budeme šťastnější. Ale starosto? Já jsem odpůrcem loterii a hazardních her, proto nebudu typovat. Ale tak dejte aspoň něco do placu. Tak prohrajeme 2-0. No, tak tím, tak tím jsme fotbalově zakončili dnešní Ptejte se setkání s občany. Díky moc za pozornost, díky vám, že jste přišli k nám do studia. No a po prázdninách se u živých pořadů vysílaných z našeho studia na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka opět uvidíme u televizních obrazovek. Mějte se krásně a krásné léto. Naschledanou. Naschledanou.